Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady na horách ve Skydech. Tady se to jmenuje Charbule. Jsou na restauraci. A za chvilku půjdeme na Šparnou Hanku. Toho točím vlog. Tak za chvilku. Za chvilku se mnou uvidíte zase někde jinde, jo? Tak zatím čau. To takže, teď jsem přišel tady na Šparnou Hanku. A za chvilku vám to ukážu zvenku, protože já jsem teď celou cestu, co jsem natočil, co nemám, ale za chvilku půjdu zpátky, tak vám ukážu cestu a taky nějaké fotky. Tak na to všechno si pošlete za chvilku. Dokonce jsem tady našel i nějakou chatku, opuštěnou, nevím, co to je, ale ukážu vám to. Tak to nevím, co to je, ale že je to asi opuštěné. Nic, tak já jdu a za chvilku zase na nějakém dalším místě se uvidíme. Tady jsme teď na louce. Je tady úplně krásně, jo? Dneska tady na horách. Tak čumte nám. Toto je podle mě část meteority, ale není to jisté. Tak daleko. Věřte, že to zvládnu. Ještě takovou dálku půjdu. A právě jak budeme u kostelíku, vidíte tady u toho kostelíku, jak budem, tak tam znova budu točit. Tak nemám víc času nazbyt, než užít. Tak zatím čau. A zase na dalším místě. Toto je tato opuštěná škola, Bezrušová škola. Teda sice jsou tam plastové okna, ale to přece nevadí, na okně nic není. Takže je to opuštěné, ale já tam nejdu. A dokonce jsem tady našel i nějaké staré auto. Vidíte? To myslím teď. Tady jsou nějací veteráni. Vidíte tady všude kolem, kde se podíváte. No to teče asi. Podle mě tady mají nějakou velkou slavnost, protože takhle to je neobvyklé. Nechtěli podat žádné peníze. Tady je taky malý autobusek a tady také ty malé auta, staré. Tak já se s váma loučím a těšíte se u dalšího videa. Čau. Tímhle toto video ještě nekončí. Možná, že budu na nějaké sjezdovce. Za chvilku. Takže teď jsem na tom místě, na této louce. A vidíte tam tu cestu? Já vám to ještě přiblížím. Vidíte tam tu cestu? Tak tam jsem šel. Ej, co? Jinak, to je tady ve Skydech a vidíte? Tady? Přesně tady je tento kostel, jo? Tento kostelík. A tady je tento kravín. Trochu to tady smrdí, ale to je jedno, hlavně, že tady něco je. Toto byly Beskydy, byl by jsem rád, kdybyste mi dali like a odběr a i nějaký koment. Tak čau a příště u dalšího videa.